Združte lidi, já jsem Losák a vítám vás u dalšího dílu ze serveru kafaci.eu a dneska tu jsem s Falsem. Čaues. A v dnešním díle se pojďme vydat do cavky, aby jsme měli nějaký diamanty. Pokud nějaký teda najdem. Skeletona jsem našel. To jsme bohatí. OMG, my jak nemáme ty armory, tak ubírají docela hodně jako. No, tak počkej, já skočím pro armory. Tak můžeš no. Buď tady, no. Ty ho máš ale v ender chestě, ne? No nemám už. A kde ho má? Jo, ty už vlastně nemáš. Já jsem mrtvý, mě zabije skeleton. Tak nezabije. Ty ho vlastně nemáš. Creeper. A tady už nemáš žádný armor, hele. Tak mi vyrob, železnej stačí. OK. A už jsem na úrovni, kde je zlato 23. Jsme docela rychle postoupili dolů. Tak jo. Jinak, jestli tady ten díl bude mít, jestli bude tady ten díl krátkej, tak bychom vám ještě ukázali, co jsme tu udělali v offscreenu. Něco málo toho je, ale není to zrovna extra. OK, už to Jinak, tady odebírejte False, má nový YouTube channel, takže dávám do popisku videa jeho YouTube channel, takže mu dávejte odběry, ať má radost. Ať nesmutný. Má, tady máš. Jo, dík. Já A jdu brnění by nebylo? Já jdu dolů. Co? A brnění by nebylo? Víš, jsem ti ho dal, ne? A jo, já jsem ti zapomněl na chestplate. No. Počkej, ho mám u sebe. Dík. Jo. Tak. Ale budeme asi těžit všechno, co najdem, protože potřebujeme materiál. Jo, budeme těžit. Tak. No, tady už nic nej... Tady... No tak jsme si našli velkou kejvku. Ano, no to vypadalo dobře, ale pak najednou. A nic ne. Enderperla, šup. No, co já kdybych měl. A našel jsem další džuznu. A teďka taky ne, to aha, to už je to něco. Port na mě, dej port na mě. Počkej, já tam odběhnu od těch creeperů. Dobrý, můžeš. Dík. Jsou lagy, počkej. Celkem laguje teďka. Tady je hezký uhlíčko, to si taky budeme brát 100%. No uhlí máme sice hodně, ale bude se hodit. No, uhlího není nikdy dost. Hlavně když já vypaluju furt z taky cobblestone. No právě. Tady už taky Tady nic není. No tak tady je ještě jedno rozcestí. Já tam jdu. Počkej, já si jenom něco dám. Dobrý. Tak. Už jsem u tebe skoro. Jenom zazdím vodu, jo. Co tam? Okay. Ne, lezeš mi tam furt. Jo. No, prej už to je zase konec. No, prej jo, no. Skoro. Prej ještě ne. Mohli bychom do nějakého příštího dílu najít nějaký opuštěný dům. Tak nic, no. tak když vylezeme nahoru, tak já vidím podle minimapy ještě něco. Lak. Si to kousl několikrát. Jo. Asi to nějak nelaguje, takže jsem v pohodě. No, já jsem si teďka laguje, někdy lágne trošku. Mohli bychom ještě. Jinak ode mě dneska ještě vyjde Call of Duty Black Ops single player, 2 samozřejmě. Tak se máte na co těšit, vy co to sledujete. I já se mám na co těšit. Koukáš jo, jak já to mám. Ale ne, tam ten první díl několikrát za sebou tě zabili, ale pak už to ne. Já už jsem se to teď naučil, protože jsem zjistil, že oni tam mají strašně dobře udělaný. Protože vlastně ty máš sprintovat malíčkem a já sprintoval palcem, což byla strašná nevýhoda, takže já musel prostě tím palcem rychle přepínat tři čudleky, takže jsem se to naučil tím malíčkem a už to jde líp. Protože vlastně máš mezerník, nad tím je Cčko, Cčkem klečíš, takže skočíš, klekneš si a je to lehký. Jdeš nahoru za mnou? Jo, počkej. Nebo dej na mě port. Já teďka chci něco vykopat, tak víš. Okay. Kdybych náhodou něco cestou našel, nepotřeba zombíka.
To mě zrovna třeba nezajímá, ale... Lepší než nic. Je takový skeletonů tady u mě. Tak to je ražba. On dá šíru. Máte taky, já mám tady bloku jako něco teďka. Jo. Spíš uhlí. Ale tady všechno skeleton. Tady všechno. Ještě, že mám to diabrnění, jak už by bylo asi KO. A další dva Jo, skeletony. máš kde? Ale tady ta díra není zase tak dlouhá k nic. Já mám teďka jednu docela velkou. Jo, tak já k tobě půjdu. Dám port, až to tady vykopu. Jo, jasně, ale tady je hrozně skeletonů, takže... Je tady hodně uhlí, takže... Spíš vykopat uhlí potřeboval. Nekopej to, máš u sebe ten Očen? silk touch? Silk touch, jo. Tak to kopej silk touchem, ať to nezabírá tolik místa. OK, počkej, tak jo. Já mám taky už plný inventář. Jo, no já právě že ne, protože to kopu tím Ale já silk teďka touchem. potřebuji nakopat trošku toho. Víc uhlí, Jo, protože potřebuji já- toče. Já vezmu nějaký to dřevo, aby jsme měli. Jo, dobře. Já mám hodně, mám nějaký stack, ne, 2 stacky. To je jedno, jak já si vezmu pro sebe. Jo. No, creeper nebudu sbírat. Kopnu. Jo, tak já vezmu takhle. A to by stačilo. Pryč. Ještě ne. A nebudu brát jablíčko. Když to si můžu smopat teď. Jsi celkem, ty jsi hodně to, že jo? Ty jsi docela krav zabil, ne? No hodně, mám taky teď u sebe to jejich jídlo, maso. To je- a- To je jejich jídlo. Jinak našli jsme vesnici, Jsme zničili. která už je mrtvá. Jsme zničili. Jo, Máme celkem hodně Protože- toho sandstoneu. Protože jsme potřebovali sandstone, uvidíte na co. A vlastně takže jsme šli prostě pro najít buď tu, chtěl jsem najít buď vesnici se sandstone, anebo písečný chrám, tak jsem našel vesnici, jak jsme ji zgrifovali. Už je mrtvá, no. Celkem rychle, no. Tak když máme efficiency, tak se to kope rychle. No. To ano. Tak, hezky. Jo, tady je ještě železo. Železo taky berem, co? Jo, všechno. Berem dom. Tak, Jsme na úrovni 38. super. Docela vysoko. Ještě jo, no. Chci níž. Tam tady nejdu. Počkej, já přemýšlím, tam jsi šel už. Tam vidím to. Vidím tvé jméno. To jsem teďka chtěl říct taky. Počkej, to nepřeskočím. No, teď už je. Potřebuji se poškrát. Dobrý. Železáky nemáme za stolik. To ne. Jsem koukal tak asi stack a 3/4, což No, není teď moc. už ne, teď už jsem ti udělal to brnění, takže ne. No. Teď už máme... Ale tak já mám u sebe stack. Mhm. Já mám u sebe 40 vypálenýho. Na co jsi to No, já bral? jsem, protože jsem ti dělal to brnění a zapomněl jsem toto. Ježišmarja. Ježíš, ne, láva, se bojím, že spadne. No, hlavně do ní spadne, no. To by nebylo hezký webí. No, to ne, no. To jsi asi trochu řval. Jako když tam zmizely ty věci. Já se Ano. bojím teďka tam skočit a starčí pro kopu. Já ale vidím tě. Jdeš na druhou stranu ode mě, No já vím, nejdu k tomu. tak pojď sem. Tak čau. Stejně musím na tu druhou stranu, tam už to prohledaný od tebe. Taková čort. A není tady jich je trochu víc těch Já dír. bych taky našel železo. Dík more železo. Jo, tady je torčka od někoho. Asi ode mě. Tak. Co to vyměním, tak Oh my God. Již já mám většině plný inventář, to je hrozně. No, teď už mám tady už je konec. To ale není prohledaná ta díra.
is no longer a figure. No a už tady stejně nic není. Díky. Tak, tady stejně už nic není. Ale skeleton. A byl rychle mrtvý. Ale čau. Tady už jsi Já byl, to co? nechci. Jo, Je mi to jasný. ale můžeme se tam ještě kouknout, no tam to je Máme víc. nahoře uhlí. No, mě nezajímá. Taky. Tak. Vím, že tady někdo prostě byl. Jo no, A to si byl ty, protože tam je vykopaný kobl. to říkal. Ne, neříkal. Čekaj, tady něco ještě může být. Jo, že by, tady je docela hodně železa. Beru nějaký to uhlíčko. Že zatím natáčíme 10 Jo, minut. na to ani nestopuju teďka. Já jsem se jenom tak náhodně kouknul, takže vím. Jo, Dáme ještě 10 minut a ok. končíme. Tak už můžeme to jít domů na nás, tak už si myslím, že to více No to, najdem. to je pravda. Tak jim ukážeme, co jsme zatím v offscreenu dělali. OK. Počkej, já hodím nejdřív Tak, do jako čestky. první, asi ukážeme, že jsme udělali tady na lektvary místnost. Tady Mhm. máme takovou z nedrobriku, jsme udělali, vypadá to celkem hezky. To ano, takový tmavý. Ale chtělo by to udělat tady těch No kraven to jo, víc. musíme do neteru. Pak jsme udělali design tady na farmě. Farmy. Strop Že tady ještě chybí, no. budeme se dodělat. Mhm. A potom tady začínáme dělat takovou cestu. To 15 jsem nechtěl. Tady začínáme dělat cestu, kde budou potom takový vlastně další cesty a ty budou Tam budou víc místnosti. nikam. No, nějaký místnosti. Řekl bych, mohli bychom tam udělat třeba farmy na Jo, a pak zvířata. jsme udělali tady podlahu tam dole. Mhm. No, já ti dám stack těch enderpearl. Tak no, 16 spíš, no to je jedno. Ale 16 ano. Já mám plný inventář, takže to A. neseberu, to neseberu. A já jsem to jakoby natáčel, když jsem to dělal. Jenomže jsem měl vyplý mikrofon, takže jste nic nemohli slyšet, no. Jsem rád. Ještě nevíme, jak uděláme ten design toho stropu a těch stěn, to ještě se musíme... To no, já bych to asi udělal z těch stonebricků. Takhle jenom ty stěny stonebricku a Jasně, nahoře strop nevím. bychom mohli udělat taky z toho sandstone, ne, to bude hnusný. No, pak už jsme tady asi nic jiného neudělali. A teďka jdeme ukázat tu strop Jo, farmu, udělám. jsme tady udělali. Aha. On je zrovna noc. Nevadí, to nevadí. Jo, nevadí. Ještě není Tak hotová. Musíme ji dodělat v screenu. Já jsem přímo na střechu, dobře, jsem pro. A tady jsme udělali takhle, tamhle mám, teďka nevidíte tu podlahu. Takhle jsme udělali tu podlahu. Vypadá to hodně hezky, Jo, si myslím. Všechny stromy už vyrostly, ale tady jeden. Já vím, tady ještě dvě nemám nejsou. saplingy. A Jinak udělal jsem takhle ty jsou docela okna. hezký. Vidíte to? Takhle do hvězdy To ano. takový. Tak, a vevnitř sandstone a kolem takhle mezi to dáváme glowstone, aby to bylo osvětlený. A takhle do prostřed ten Střecha sandstone. ta bude takhle normálně ze schodů. No ze sandstoneových schodů a sandstone. A z dálky to vypadá celkem hezky. Ještě Ano. jste to viděli, vypadá to jak fakt hezky. Chaos. Tady je můj starý domeček. Ve kterém bydlí už jenom No. Pospoma, který tady No ne, nehraje. ale teďka tady dlouho nebyl. No takhle z dálky to vypadá fakt hezky, si to ještě přiblížím. Fakt hezky to vypadá. Ano. Když jsme to rozstavovali, tak to vypadalo spíš jako kostel, ale No, je to fakt hezky. a co bychom ještě mohli No, to fakt ukázat? nevím, čekaj, já přemýšlím. No asi nic už. Už nás... Nic? Tak bychom to No, můžem. ukončili? 13 minut nebo 15, já nevím. No nějakých 13 minut to mám asi. Bacha, Ten creeper. nebouchá, to mi nevadí. Tak já jdu na home. Skvělá taky home. Tak to tady ukončíme, no.
Tak jo, tak tady se s vámi pro tento díl loučíme a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like či odběr u nás u obou. A tedy mi to úplně... Ježiš, teď jsem se v tom zamotal. Tak tady my se s vámi loučíme Ahoj. a čau.